كلا. يا يلا مكونه يلا مكونه البريك وبرسع اي جزانك. ايرو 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 ايرو. Tak to bylo jak dobrý, ale... Crack? Dead? Tak to je dead na tam. Halo, kolik jsi... Ty sm... Vypadni do p***e. Oni je Janka. Full box, get the f*** out. Free. Halo, to je 6 plus 4. Full trio. Na hit je. Rozepte ho, najde! Má jedno ten cápek. Počkej, kde? Jo, aha, tak já jsem to dobu jiný, jo. Můžete zhledět. Dát. Čeku ho. Když se oháníš touhle přes dívkou, tak jak ti mám věřit? Já se oháním přes dívkou, že cítnu na kohokoliv. Do prdala! 35, cracklej, vaj, dead! On odjíždí, zabijte ho. Na f***, beru loot. On byl ve vodě, mu to nic neubralo. Oh! Cracklej, skoro. Ježiš, proč se nepřebíjelo? Jste za r***y. Co mělo? Nic. Čau, Levara. Tady je týpek! To zabij snipu. No, že je 16 lidí, kámo, ještě. Ne, nechte mi ho, plus. To mi nic nul tebe. Tady je full u mě, Vorta, go come here. Jo? Okej. Okay. Trefa! Jo! Kámo, hrvnou s ním můžu zase. Na něj. Kámo, že máš tam free kill naservívaný. 50? Crack. Malý zkus zase dostala keričko, co je rozhodně. Jako killček, no, nuly. No, vy, ale killček, no, ty koko... HALO?! Dobrý. No, killček! Violete, killček! Tady je full trio, helpless. Jo, aha, tady jsou dvě. Dobrý. Já potřebuji náboje, jakoby, ale. Jdu k tebe, Violete. Náboje, náboje, emo, emo, emo a big. No, ty máš big. Tady máš náboje. Tady máš jenom smutlu. Já už jsem vtletný. Aha, takže máš full náboju prostě do... No, já jsem jenom do ARK, vole. Okej. Ahoj, Zary, pojď, narpuju! Pošuj, pošuj, pošuj. Jdem high, jdem high, jdem high. Máme high nad nima. Dipujou. Utíkaj. Utíkaj, utíkaj. Utíkaj, utíkaj. Kde jsou? Vanok. No, to poslední pedlul, no. Ty? O, fialová čárka, to se nabídne. Tak kde pednul? Tak jsi to bloknul. Jsi to bloknul, ale on přijel se mě. Navedím někde. Tak to bylo jak dobrý, ne? Kam, kde jsou, ale? Kdo tady ještě jedno trio, no? Tým by nepiš. Smart, viď. Je tam Velta? Nevím. On tady fakt je, jak ty p***. Ty seš debil do p***. A kde byl? Tam už na výmrtvole, tam víc. Kámo, můžu do toho vlítnout? Klidu. Co? Ježíš, manča je bráně jenom protože, vole. Nevím. Tě píš. Píšem, no. To jsem ne... Já jsem spletla čítka do p***. Nalevo, nalevo jsou, nalevo!
Kámo, co meleš? Kámo, ty jsi tady umřel, ty to je. Jak to je první, takže držu. Ne! Dobrý. Prosím, zabij ho. Mě jde dělat, kámo. No a co? Držu bu. Dělej, pomáte, dělej, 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 dělej. Kámo! Pojď, já taky. No ale on se vysplešuje, boosta. No a co, teď vysplešuji, počkej. Boom. A má spase aj. Má všechno úplně. Dělej to, musíš vyhrát. Kdeže? No tady je. Co je tady, vola? Tady z něm neslyšíš, teda. Čum to neresetuje prostě? Co z něho, ty k***o? Ty k***o, co změl? A on to nevzal. To je hlubý. Záda. To je bok, posílo. Víš, ale je to nějak, no. Jo, dostal ho tam, dostal tam full boxíček, dostal. Jo. Yeah. Ale to jsou hrvě tady. Dobrý, jsem tři sola, jo? Tak bych se... Tak bych se s nima vypořádal. Oj, oj, oj. Klidu, klidu, klidu. Oj, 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 je pěrdola. To je nám vzniká nějaká magořina. To je rozná divočina, ty p***. Ty jsi nedal ten běh, vole? Aha, co p***. Co si dej, vole? Splše. Spíš kam zdrhnul až. Máš Ečka, no to je v pohodě. No on zdrhne kam do kundy, ale... Čum, kde je až prostě. On to nechce brát ten fight, on nechce brát ten fight. Ale já chci, vole, já jsem hungry. Hungry, já tak cítnu. Je čas na spleše. Ono nechce brát ten fight, ono nechce brát ten fight. Ono fakt nechce brát. To není on, vole, ten remake. Dobré, ale. Jo, outplayed, outplayed, outplayed. Fully out aim. A to nebyl on, ne? Jo, byl. Byl? Jo. Já nevím, byl to on? Jo, to byl on, vole. Víš taky moving, já máš high. Keyboard, mouse, new setup, setup. Dostarpuj to už. Jo? No, dostarpuj, halo. Už mám začít? Jo, dělej, triku. Jej, jenom kouny z breaku, prosím, ať je zánek. Jedu. Jenom? Jo. Aha.